Chceme, aby sociální služby byly dostupné pro každého. Do zvýšení komfortu jsme investovali stovky milionů korun. Zaměřili jsme se na bezbariérovost, moderní vybavení a více soukromí. Díky navýšení kapacit jsme mohli nabídnout nový domov 500 lidí. Mnoho starších a nemocných si přeje zůstat v pohodlí svých domovů. Do posílení terénních služeb jsme proto investovali 180 milionů korun. Od letošního roku jsou navíc tyto služby dostupné 365 dnů v roce. Našim seniorům a zdravotně postiženým slouží již 7 kontaktních míst POSES. Zde nachází podporu při řešení nejrůznějších problémových situací. Nepřetržitá péče o nemocné bývá opravdu náročná a sociální vyloučení hrozí i pečujícím osobám. Více než 55 milionů jsme proto dali na rozvoj rodinných center, denních stacionářů či na pečovatelské a odlehčovací služby. Naši pomoc směřujeme k těm nejpotřebnějším.